Dobrý den, vážení diváci, vítám ve vás do posledního dne Fotoškoda Festu. Naším dalším hostem je Tomáš Třeštík. Já vás tady vítám, díky, že jste dorazil. Dobrý den a děkuji za pozvání. Jsme rádi. Podtext dnešního streamu je vlastně Let světla, moje nová radost, a pro mě možná trošku netradiční, protože jak vás vnímám delší dobu, tak se mi zdá, že techniku tolik jako neřešíte, jako dlouhodobě něco využíváte, ale že byste jako řešil nějaký technický věci, nastavování úplně do detailu, nebo s někým rozebíral hodiny v objektivy a takovýhle věci, tak se mi to úplně jako to. Nicméně, proč je to nová radost a proč Let světla, když obyčejně jako velký komerční věci se svítějí zábleskama a tak dále? Tak já myslím, že to je jako obecně jako geneze většiny fotografů, který to dělají dlouho. Já fotím nějakých, já nevím, 25 let nebo 20 let. A já jsem jako nikdy nebyl úplně takový ten technický geek, jakože by mě to jako zajímalo jako do detailu. Jasně, snil jsem si o foťácích a snil jsem si o světlech a jako řešil jsem to, zajímalo mě to. Ale před nějakou kdysi dávnou dobou jsem prostě ještě na škole jsem si koupil první záblesky a naučil jsem se fotit se zábleskama. A pak jsem vlastně víceméně naštěstí jenom jednou jako změnil značku těch záblesků, ty používám do teďka. A tehdy ta letková technologie prostě neexistovala, nebo možná existovala rozhodně. Možná byla v plenkách. Možná naprosto v plenkách. Možná ještě ani jako nenarozená. A samozřejmě to trošku sleduju. Mě ta technika jako zajímá, sleduju ji. Mám trošku handicap v tom, že jsem zvyklý, a teda jako bohužel nejedem ve fotce, že se snažím mít vždycky, jaký to jako nejlepší. Jako, že prostě moc nesleduju takový ten střední proud a takový ty jako začátečnický věci, ale prostě když je něco jako dobrýho, tak mě to teda zajímá. A všimnul jsem si, že lidi okolo mě začali ty letkový světla hodně používat. Část z nich to, myslím, používá, protože se s tím pracuje asi dost jako jednodušejíc než s těma zábleskama. Což nebyla moje primární motivace, protože já jsem jako na záblesky zvyklej. A jak si tady potom jako ukážeme, tak já vlastně třeba jako pracovat s zábleskama a barevnýma filtrama a tak dále jsem zvyklej, umím a používám to. Ale a přes Standu Peteru, který to jede jako na tý snad jako nejvyšší možný úrovni, tam jsem jako poprý zbystřil, jako co s tím jde všechno dělat. A přes Alžbětu Jungrovou, která to hodně začala používat a tak dále, tak jsem tak jako se o to jako začal zajímat, co to vlastně je, co to umí. A dali jsme se dohromady s Rendou z Fomej, s kterým už jsem předtím zase řešil nějaké jako jiné věci. A oni dělají výborné odrazné desky, který jsem dokonce jsem potřeboval jako jeden typ. Dřív se používali, nebo používají stále polystyreny, taky to, že dáte, když chcete udělat kontury, ale polystyreny jsou prostě velký, drobej se, musíte si natřít na černo, je to trošku jako celý jako oprus. To workflow je prostě složitý. No. A oni dělají takový krásný, na takový jako pruty, takový, jak se dělají třeba stany, jakoby, tak na pruty si vypnete látku. A oni dělali ty látky různě barevný, ale nedělali černou a bílou. Tak jsem se s ním domluvil, jestli by mi teda jako neudělali sérii černobílejch, a oni vyrobili, dokonce doteďka to mají, myslím, na stránkách, jako na žádost Tomáše Třeštíka. takhle jsme se s Rendou zkamarádili. A to je věc, kterou používám. Já to mám 6 let a 6 let denně to používám, funguje to skvěle. A je to skvělý právě na kontury, když fotíte v ateliéru, prostě tak jednak tím blokujete parazitní světlo, druhá to dělá hezký kontury, anebo naopak, když potřebujete, takže když máte černou, a nebo to otočíte a máte bílou. A výhoda toho je, že to celý zbalíte prostě do takového balíčku, jo, a můžete to vozit sebou, což s tím polystyrenem samozřejmě možný není. Takže takhle jsem se jako dostal k Fomej, a když jsem potom viděl ty věci, co dělají ty letkový tyče, ty mě zaujaly úplně, nebo respektive ne, já jsem vlastně začal takovýma těma krabičkama, jejich hezkýma. A já mám úplně příšenou RGBčkový LED mini, myslím, že to LED mini 20, nebo něco takového. A to jsem si jako vyzkoušel, a to je geniální věc, teda. Já tím, jak trošku, samozřejmě jsem fotograf, ale trošku nějak funguji na těch sociálních sítích a občas spolupracuju s různýma jako kamarádama, značkama, partama, tenisky, hodinky a tak dále, tak to často potřebuju nafotit něco rychle mobilem a tak dále.
A tyhle mini ledky jsou na to naprosto skvělý. Prostě to tam, je to uživatelsky příjemný a jako měl jsem to v ruce a úplně jsem zíral, jak je to jako hezký a kvalitní. Jako krabička, kovová, magnetická, user-friendly, barevnost, má to tam i nějaký filmový profil, že to umí jako blikat, svítit a tak dále, takže se to dá používat pro natáčení, což já tolik nevyužiju. Plus samozřejmě bílý světlo s možností oteplovat. Na to, jak je to malinkatý, to vydrží strašně dlouhou dobu svítit, je to silný. Nabíjí se to přes USB-C, takže jsem si vzal dvě prostě a vlastně non-stop to nosím s sebou v tašce. Já si to vezmu, i když jedu na výžlovku prostě, protože když si tam chci vyfotit zátiší se slunečníma brýlema, tak to často prostě tam tak někam jako si z ruky podržím a posvítím. Takže to bylo jako úplně první setkání s těma letkama a zafungovalo to. A ta možnost vlastně jako práce s tou barvou jako a ta uživatelská jako přívětivost je prostě skvělá, jako zaujala mě tady, když jestli to vrátíte, no tak tohle je třeba vlastně úplně jako v obyč fotka, ale ten reprák je nepatrně modře nasvícený právě tou, myslím, že zrovna tou mini RGBčkem jako do modra. Ty fotky, co tam teďkon běžej, tak to jsou vlastně všechno fotky svícený těma ledkama, kde jsem hodně používal teda ještě ty LED trubice teďkon, co mají nově udělaný, což je v podstatě ten samý princip, akorát je to teda trubice. A plus mám takový ten velký klasický reflektor, tu 200, jako jedno silné světlo, který má zase všechny ty vlastnosti, to zná barvy, žlutá, bílá, plus to má výhodu velkou, že to je přes apku, si s tím člověk pohraje. A ta apka je zase po dlouhý době někdo udělal něco, co je prostě intuitivní, funguje to, zapnete to, propojíte a z křesla si hýbete barevností, intenzitou všim. Což vlastně pro vás teda vlastně většinou, jestli to chápu, tak jste na setu vlastně jako one man show, nebo vy, může tam být někdo, kdo líčí modelku, třeba modelka a tohle, ale vy potřebujete tady tu user friendly věc. Já tam mám asistenty většinou, takže jako mám tam asistenty, ale než asistentovi vysvětlíte, jakou přesně modrou tam chcete nastavit, jak se to nastavíte sám z toho gauče tím telefonem, takže takže to je, jestli to proklikáte zpátky ještě, tak tohle taky, já se snažím, ono je dobrý, že i s těma jako barvnýma ledkama jde pracovat tak, že to nemusí být úplně jako na in your face hrozně barevný, přebarvený a tak dále. Tady to byla reklama na Bang & Olufsen, na nějaký sluchátka jejich, který jsou sami o sobě bílý, mělo to mít nějaký takový jako feeling, ale říkal jsem si, že to trošku tomu pomůžeme nějakýma těma barevnýma akcentama, pak tam budou nějaký další fotky. Tohle třeba je vlastně svícený bílým světlem. Dvěma těma tyčema. Já jsem přinesl nějaký fotky vlastně backstage budou, na kterých to bude trošku jako vidět, jak to vzniká. Tady zase šlo o ten důraz jako na ten reprák, který je teda nasvícený jakoby modře ze spoda na tu holku, kde ten velký reflektor jakoby zleva dávají trošku takový jako šlic barevný. To je další příklad toho, jak s tím jde pracovat. Ve finále černobílá fotka, to je teď do nové série, co připravuju pro Sport Invest kalendář pro rok 2023. Fotbalista Tomáš Holeš a tam mám taky tu backstage fotku, tohle svícený tím mini RGBčkem a jednou tou trubicí. Dokonce. No, takže ono u té černobíly, když si ještě navíc můžete vyjet jako s sem nahoru a tak dále, tak to vlastně na plno věcí bohatě stačí. Tohle je ten příklad toho, když prostě potřebujete rychle něco udělat, potřeboval jsem nafotit dvě plastové židle pro kartel, tak je to způsob, jak to nějak trošku jako ozvláštnit. Jako protože jak se může jednoduše fotit průsvitná plastová židle. Právě. A vlastně jako mně se ty tyče jsou hezký. Je to hezky udělaný. Je to jako hezký kus věci. Prostě jako už ten design sám o sobě je hezký. Takže i na takovýhle to běžný domácí focení je to dobře použitelný. A představa, že tohle svítím flashema, by byl hrozný porod prostě, takže na tohle je to naprosto skvělý. Tohle je ten backstage toho focení Tomáše Holeše, tamhle vlastně napravo je vidět, jenom na stole postavená svisletá ta tyč a za ním bylo jako kontra to mini RGBčko. Ale tentokrát jako bym na bílý světlo jenom jako Daylight. Jako daylight.
Tady jsou sfocení toho, tý Káji. Bank and Olufsen, teda to těch... Bank and Olufsen, no. Tady si nejsem... Ne, tady on má teda jednu, asistent drží tu tyč bílým světlem a někde v pozadí tam je ještě ten barevný šlic od toho, mm-hmm. od toho velkého světla. No, člověk si to chytne na systém, ona, ta trubice dělá hrozně zajímavý světlo. Mm-hmm. V podstatě něco jako strip box, že to v těch očích jo. se tak jako hezky to zahraje a vypadá to skvěle, no. Takže s tím si hraju teď hrozně rád. Ono vlastně, ještě když si vlastně vezmu, že by člověk byl na lokaci, to je asi obrovská, tak tady třeba, i když třeba jste měl nějaký studio nebo něco, tak se to tam někam připojí, dozdi dá, ale vlastně, že jsou v tom baterie, je to kompaktní, člověk si to může odnést kam chce. Já to dokonce, oni to prodávají v takovém futrálu a já si do toho futrálu narvu obě dvě ty světla a vejdou si tam dvě náhradní baterky. Hmm. Takže celý ten set těch dvou ledek se mi vejde do takovýhle krabičky prostě. A baterky mám teda dvě, můžu si je střídavě nabíjet a jako pro mě naprosto ideální řešení. No. A teď jsem to ještě upgradeoval tak, že jsem se s EcoFlow domluvil na takových těch bateriových držách, bateriových battery packách, nebo jak se to jmenuje, protože připravuji nějaký velký focení na Rujáně, kde tohle chci jaký využívat a nechci tam být někde na pláži závislej na to, že by mi došla šťáva, že jo, takže tam to budu zase dobíjet z toho. Tak to je naprosto ideální, protože z toho člověk teďko včera jsme tady měli, nebo vlastně i dneska je tady nějaká tuším akce s EcoFlow nebo něco takového. No. A byl tady jeden kolega a ten říkal, že z toho jede celý týden. A no, že dokonce to vlastně je... to tam, já teď se nevyznám, jak je to zase, nejsem elektrikář, ale on říkal, no je tam, možná tamhle náš režisér by to věděl, že zkrátka z něčeho, co má 600 W, jestli to dobře říkám, tak dokázal ujet 700 W mlhostroj a stejně to dalo, takže prostě úplně. No, já mám od nich jednu takovou menší jako na notebook, na ty věci okolo a pak mám takovou jako velkou kysnu a z té kysny já utáhnu v podstatě domácnost, když vypadne prout, takhle do toho píchnu ledničku a rychle na konvici a jedu, jako, takže to je neuvěřitelný. To je a vlastně všechny tyhle, jako je, já jsem se k tomuhle vlastně dostal, protože to předtím nebylo, že jo, ty baterie, že jo, těma mobilema a tak dále, ten vývoj jde tak strašně rychle, že já jsem začínal na placech prostě se špinavou, smradlavou Hondou od benzínu zapatlanou, jako prostě, která dělala prostě bordel, co nejdelší šňůru, někam za roh to dát prostě a tam jak traktor prostě drnčila Honda. A ještě, když jsme do toho měli píchlý ty fleše a bleskli jsme, jak on to udělal, já to úplně nenáviděl, jako. Tak teď je to, no a takhle se s tím fotí, no. Tohle je prostě to, takhle vznikla ta fotka, co jste tam viděli předtím, jak tam leží na té posteli, jako zalitá světlem, tak to je ono. Takže je to prostě esence rychlosti, fakt jednoduchýho workflow a... Totálně, a jako zbalíte to prostě do tašky, do který si nalazíte trenky na víkend. Tady je vidět ta dvoustovka, to velký světlo. Což je taky kontinuální, lece to není to žádný záblesk, nebo ne, je to prostě... Ne, je to v podstatě stejný systém, je v tom Fresnel podle mě, takže tak jako trošku tvrdší, má to klapky, ale zase od bílý přes žlutou a plus barvy, mají tam systém, že tam máte nastavený taky ty klasický, to, na co já jsem zase byl zvyklý, vlastně filmařský, oni tomu říkají gely, jako filmařský filtry mají různé kategorie, efektový filtry, filtry, který mění teplotu chromatičnosti a tak dále, takže jako většina lidí je zvyklá pracovat v nějakým jako systému pojmenovaným, ten je tam dodržený, takže vy si s tím prostě můžete hrát tak, jak jste zvyklí. Před 10 lety bych tady měl flash a přes něj na kolíčky nacvakanou nějakou folii. Takový ten gel, jak se to říká, je to folie. Přesně, je to folie, ale ty folie se blbě skladujou, blbě se přidělávají a tak dále. No, tak to je moc hezký, určitě inspirace pro spoustu našich diváků. Vy ale neděláte jenom tohle, zdaleka ne. A já tady od vás mám ještě vlastně soubor portrétů z exteriéru, což první věc, na kterou se zeptám, dá se takhle v exteriéru i svítit těma ledkama, nebo už jsou to slabý? Dá. Tohle myslím svícený flashem zrovna. Aha. Je tam exteriér, interiér. Jo. Tohle je focený pro reportér. Já tu fotku mám rád. Mě na ní baví to, že vznikla asi za 3 minuty. Že jsme prostě s Vojtou Dykem chodili po výstavišti, já jsem tam opřel tu pyramidu.
asi jsem podržel flashli jsme, udělali jsme asi 5 fotek a šli jsme dál a vlastně to jako vypadá docela hezky. Takže tohle je nějakým bateriovým klasickým zábleskem. Tohle je 2 roky zpátky, kalendář pro Sport Invest, ateliérový klasický svícení, flashe. Nemyslíte si, když jsme teda začali ty letky, že úplně přejdete na letky, nebo že to má prostě všechno svoje jako určitý využití, podobně jako třeba člověk mívá, já nevím, dám příklad fotobatoh, tak nejde mít jenom jeden, ale musí mít brašnu, menší, větší. O tom je ani nemluvte, já mám fotobatu asi 16. To mě, ale je to taky úplně. Já mám všeho tolik. Já jsem na ty flashe zvyklej. Myslím si, že pro mě v tuhle chvíli jsou ty letky jako naprosto rovnocenej doplněk. A je to jako když máte jako 2 auta a máte prostě, já nevím, cabrio a multivan, jo, jako jo, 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 a na něco se víc hodí cabrio, na něco se víc hodí multivan, jako obojí je dobrý, ale prostě obojí je dobrý, ale jako je dobrý si s tím hrát jako s obojím, no, si myslím. Odkud je tohle? Tohle jsou Sovy mlýny, Táňa Wilhelmová, taky dosvěcovaná flashem, asistent stál vlastně tam v rohu, ale je odretušovaný vlastně rameno s bleskem, který na ní svítí jako ze strany. Jo, takže se vlastně kouká, tak, dejme tomu do toho. Tak, kouká jako do světla. Jo. A tohle kuriozní fotka, to byl první kalendář Sport Investu, kdy bylo zadání, že to bylo ve spolupráci s Czech Tourismem a zadání znělo jasně, ty lidi mají být na místech, který s nima nějak souvisejí. Ester Ledecká měla být u Sněžky. A jednak Ester Ledecká neměla čas jet na Sněžku, což je poměrně pochopitelný, takže Ester jsme nafotili v ateliéru. No a já se pak prostě, když bylo hezký počasí, tak jsem se zbalil a jeli jsme s asistentem nafotit Sněžku a jeli jsme a najednou kus jako zavrchla bym a celou dobu Azuro prostě a kus zavrchla bym a jenom boom. Sedlo to mlha, nevěděli jsme na metr jako a našli jsme to místo, které jsme měli vytipovaný, odkaď bylo jako Sněžka hezky vidět. A já přísahám, že tam ta Sněžka je zatím jako. Jako takže jako byste dodal? Jako stojí před Sněžkou, ale ta Sněžka tam vidět prostě není, no. A potom je to teda dodělávaný, že jasně. Je to jako smontovaný v kompu prostě. No. Jasně, a na co že to bylo? Kalendář Sport Invest, což je vlastně firma, která zastupuje sportovce a stará se o ně. Jo. Tohle je první focení moje pro Reporter magazín, což je jedna z mých asi největších životních klik, že jsme se dali dohromady. Úžasný časopis, skvělá parta lidí. A pro mě hlavně přísun jako strašně zajímavých lidí na focení. Já pro ně dělám titulky a ty velký rozhovory dovnitř. Tohle byl první Petr Čech, za kterým jsme jeli do Londýna. A vlastně ten koncept je stejný, vždycky cover je na bílém pozadí, což mě vlastně baví, protože teď jsem fotil 90. titulku. A 90. titulka na bílém pozadí, ale po každý je to jiný. Po každý prostě jako je to, jednak opravdu ty lidi jsou prostě super zajímavý a ten jejich jako editorský výběr jako je okouzlující. Já se po každý těším, s kým jako dalším přijdou. S Petrem jsme se v té době už trošku znali, od té doby jsme se vlastně jako zkamarádili, takže se máme rádi. Letěli jsme za ním do Londýna, bylo to focený v nějakým zvukovým studiu, kam on chodil hrát na bubny, protože ten jako podton toho rozhovoru byl nejenom jeho sportovní život, ale vlastně ten jeho koníček a to bubenictví a tak dále. No, to je strašně zajímavý, když vlastně neměl jsem nikdy tu čest fotit na nějaký cover magazínu. Tam se hodně taky, jako vy jako kreativec, musíte počítat už dopředu s tím, že tam je nějaký ten copy space, jak oni tam budou zasazovat titulky. Takže vám jako dost vám do toho kecají, ne? Do té fotky. Vy pořád se chcete vyjádřit jako nějak? Není to jenom o tom být svázaný? Ne. Jako nekecají. My tím, jak to děláme spolu jako dlouho, tak já samozřejmě jako znám ty pravidla. Vím, že které věci nefungují, kde mají být ruce, tak aby se tam ty titulky vešly a tak dále. A zase ten jeden ze zázraků, který jako já tam mám, je, že prostě ten reportér mi nechává fakt jako volné ruce. Po nějaký té době, kdy myslím, doufám, pochopili, že jsme jako naladěný na stejné vlně, že to cítíme, nebo že ty výsledky, co já jim jako nosím, jsou to, co oni si představují, tak tam vlastně jako žádná jako korekce z jejich strany víceméně neprobíhá a funguje to skvěle. No. Takže
tohle je Kateřina Kněžíková, to jsou jedny z těch prvních titulek o perní pivkyně. Tam můžete vidět vlastně 2.15. Takže... No, vidíte to tu už. A já si říkám, že se těším jako na tu stou, ale to bude za rok teprve. Jo, ještě jak... A ten interiér, já se vždycky snažím, jako teda cover je klasika ateliéra, pak se snažím vymyslet nějaký místo, kde nafotit jakoby ten vnitřek, který buď bude nějak korespondovat s tím, co ten člověk dělá, nebo to bude naopak nějaký úplný kontrapunkt k tomu. Tohle jsme fotili v rekvizitárně opery, takže tam jsou nějaký jako rekvizity a dekorace z nějakých představení. A to většinou taky svítím, nebo se snažím nějak jako dosvěcovat, pokud nenajdu nějaký světlo, to tam bylo asi nějaký příklady. Že tohle je třeba ten příklad, kdy to je Marek Eben, kterýho jsme fotili ve Varech kousek před festivalem. A tady on stojí normálně pod termálem, bylo taky jako podivný schodiště, kde se tak jako potkávalo nějaký světlo, tak tohle myslím dosvěcovaný není. Kecám, vlastně je. Zepředu to tam bude šlehnutý do obliče. Je, protože je vidět vlastně, že slunce jde zezadu, a my jsme ho jenom dopinkli nepatrně. A tak ono tam je strašně zajímavý, byly asi ty linie, co vás tam lákalo na tom. A prostě ho tam zasadit. No. Jak moc si ceníte takhle dlouhodobých spoluprácí vy jako kreativec, i když vlastně se může i někdo říct, no jo, ale Třeštík, prostě to už je kreativec velkého formátu, takže ty firmy za ním chodí. Vážíte si strašně jako spolupráci, který právě jedou tady s reportérem, to je prostě 7 let, to je prostě kus života. Jako jestli jsem jako na něco v té fotce pyšnej, tak je to asi ten reportér. To je ono... Já jsem jako hrozně jako loajální a mám rád jako, jestli chce kich... Pardon, omlouvám se. Mám rád lidi, mám rád jako když ty spolupráce a jako mezilidský vztahy pokračujou. A takže to je pro mě největší ocenění je to, že si mě nechávají, když to takhle řeknu. Takže jo, a já jsem vlastně jako vyšel z toho reklamního biznesu, který funguje trošku jinak, tam se to mění, prostě kreativci se měnějí, agentury se měnějí, kreativní ředitelé se měnějí, jsou noví fotografé, takže tam je to taky jako fofer a tam se ty vazby jako navazují velmi, velmi složitě. A tady to je prostě takový vlastně jako rodinný podnik, kdy vlastně už myslím po těch letech jako víme navzájem, co kdo chceme. Moje výhoda taky, že já velmi často tím, jak zase už to dělám dlouho a vlastně se ne specializuju, ale mám možnost jakoby pracovat s těma lidma jako vícekrát, tak oni mě často znají a ten kontakt je prostě jako intimnější, přátelštější, že oni jako nejdou do nějakého ateliéru za nějakým fotografem, ale vidí, že jdou za Třeštíkem a je to... No jasně, tak to teďko, ale samozřejmě se okamžitě nabízí další otázka a to je prostě, kdy to začne být nuda, nebo možná je to moc tvrdý to slovo nuda, kdy to začne, může to být stereotyp? No to se ptají lidi a já jim na to odpovídám, že já slýchávám jako o vyhoření a umím si ho představit, ale... Jako já neznám jako dynamičtější a zajímavější obor, než je fotka. A jak jsem říkal, 90 titulek, ona byla fakt každá úplně jiná. A pro mě ještě je podstatný to, že to focení pro mě je, když to jako hodně zjednoduším, je, já nevím, 20% je ta technika, to svícení, nastavení, slona, na čas a tak dále. A 80% je kontakt s tím člověkem. Já myslím, že fotograf prostě by měl nějak jako fotografuje mraky. Všichni máme stejný foťáky, všichni máme stejný světla, všichni máme podobné ateliéry, máme často podobné nápady a tak dále, ale to jakým způsobem jako komunikujete s tím člověkem, jaký v něm vzbudíte jako zájem o tu situaci, to je to, co dělá jakoby ty fotky jiným. Drtivá většina těch lidí, který já fotím, z toho nejsou nějak extra nadšený. To nejsou lidi, kteří by ježišmarja konečně jdu fotit a konečně zabiju půl den času tím, že budu někde jako v ateliéru. Ty lidi tam přijdou spíš vlastně jako otrávený a chtějí to mít rychle za sebou a na mě je v nich vzbudit nějaký zájem pro to, chuť se na tom podílet, chuť něco vymyslet. A tohle všechno
tu fotku dělá pro mě hrozně zajímavou. Takže pro mě je to být fotograf. Tohle je příklad zase jako úplně nalezeného světla. To je herec Karel Dobrý, ano. U něj na chatě někde prostě tam najednou mu prosvítil nějakým oknem kus světla. Takže tohle není svícený, to je prostě tam sedí někde kus u okna. Jako. Tak, to je, no, půjdejte. Takže k tomu vyhoření, já mám pocit, že tomu nejsem jako ani jako na dohled. Jo, jako, že se mě to fakt jako netýká. Mívám stavy, kdy jsem jako vyčerpaný, mívám stavy, kdy jsem unavený a mívám stavy, kdy, to bez ní blbě, ale kdy jsem jako unavený z lidí ve smyslu, jakože potřebuji být sám chvíli. To jako cítím, ale není to jako vyhoření, je to ne, že by mě to nebavilo, ale spíš jako se na mě valí tolik jako emocí, věmu, dávám do toho dost a pak prostě v jeden moment jako cítím, že už tyhle potřebu chvíli jako s nikým nemluvit. A potom mi zavolá máma, a tak co, a co ty děláš, a co připravuješ? A opět si říkám, ne, ty vlopru, A vy to zvednete, když tak máte takovou situaci? No, mamince se zvedá telefon vždycky. Já to právě třeba jsem si jako řekl, nebo vlastně byla unak, já to úplně jako odběhnu, nebo vlastně neodběhnu. Že mi řekla, víš, jako někde byla prostě nějaký terapeutky nebo něco, a tady řekla, ale jako je zcela v pořádku, když vy nechcete s někým mluvit, tak prostě nemusíte zvednout ten telefon po každý. Naopak je tam jako prej to, že vlastně mobilní telefony nám kdysi rozjeli to, že vlastně jsme dostižitelní všude. Je to vlastně, že opravdu máme právo na svůj, teď s nikým nechci mluvit, a zavolat mu, až jo, budu. Ale já to mám, jako já mám kategorie jako lidí. A to jsem vlastně četl i v jednom rozhovoru s vámi, že jako jsou lidi, kterým vždycky zvednu telefon. A jsou lidi, kterým jako se snažím zvedat telefon. A já mám ještě teda v sobě, já jsem hodně, možná tak jako nepůsobím, ale jsem jako hodně svědomitý, pečlivý, myslím si, že dost jako spolehlivý. A já mám v sobě takový to, že když mám jako nepřijatý hovor, tak to mám v sobě uložený a je mi to nepříjemný, takže ho potom jako teda vyřeším. Ale mámě se prostě telefon snažím zvedat, i když jsem úplně už jako... Může to být i hra na úplně jako končím, ne? Úplně vypnuto, no. A já mám výhodu, že jsem si postavil jako teda tu vyžlovku, což je takový domek kus za Prahou, kam mám možnost prostě odjet a vlastně se tam jako na nějakou dobu zašít a být tam, tam víceméně v klidu. No a ještě pak se říká, že jo, u chlapů další věc, teda je syndrom toho vyhoření, to může mít kdokoliv, ale pak se říká ještě krize středního věku, že jo, možná už jsme tady na to před streamem narazili. No, krize středního věku, dobrý den. No, tak jako my seznamujeme se s krizí středního věku, to se týká všech a jako asi každýho se to týká trošku jako jinak. Já se zatím jako nechystám kupovat cabrio, zatím se nechystám kupovat motorku. Pro mě ta krize středního věku, myslím si, že to není zatím žádný drama, ale mám děti 7 a 9, jsou naprosto bezvadný. Učím na škole a najednou prostě člověk, a myslím si, že se to netýká jenom jako chlapů, že to obecně je prostě otázka jako věku, že najednou začnete řešit jiné věci, než jste řešil. Já jsem prostě 20 let jako propařil, 20 let jsem jako žil rock'n'roll a disco příběh a bylo to bezvadný, ale před nějakýma 6 lety jsem jako přestal pít a nějak jsem začal víc vnímat jiné věci a tak dále, přemýšlet trošku jinak o věcech Já vlastně jako krizi středního věku vnímám, ale je mi blbý tomu říkat krize, protože mi přijde, že to je spíš jako šance dělat věci jako jinak, líp, víc o nich přemýšlet. Takže to krize je tam taky dost negativní, tahající dolů, než to vlastně... Jako zbytečně negativní konotace, jasně měním se, stárnu, vnímám to, ale jako stárnu ve smyslu, že mě je jako každým dnem jako líp, jo. Že já nevnímám to stárnutí jako negativní, a to mám třeba po tátovi, jako, nebo když se o tom bavíme s mým tátou, tak to má stejně, že my jsme vlastně jako oba dva jako spokojenější a spokojenější, že já jsem prostě před 20 lety byl naprostý tele vlastně a jako moc jsem nevěděl, co jako, a teď mám pocit, že jsem takový jako srovnaný sám se sebou a nějak už se s tím světem jako jsem schopnej jako ne prát, ale
tohle je, tu mám rád tu fotku, to je Rostěnovák z Laputiky, zase vedle reportéra, vlastně jako další dlouhodobá parta, s kterou jako strašně rád spolupracuju na plno projektech. Tohle byl portrét pro Reportér magazín taky a tohle je svícený kosmetickým zrcátkem. To tam jsme vylezli před na jatkách jakoby v tržnici a já jsem jenom takhle hodil prasátkem jako do voka, nebo ne já teda, ale asistent. Prasátkem, normálně obyčejný zrcátko jako do voka, kus slunce, tak to mám docela rád, ten portrét. Takže krize středního věku, jo, ale jako není to tak, že bych se někde tulal po bordelech, jezdil kabrioletem a fetoval, ale spíš jako jsem občas zalezl na Vyžlovce. Když tam najdem tu šanci právě si jako... No, nějak se tak jako člověk se myslí, jako já to vnímám tak, že se člověk jako sklidní, začne řešit věci, které jsou důležitý a no. Jak se dělají takovýhle fotky? Tohle bylo hezký focení, to je pro, to mě hodně baví jako filmový plagáty, tohle bylo pro Patrika Hartla. Zase pro mě vlastně výhoda, že se s téměř všema těma čtyřma chlapama jsem, já už někdy něco dělal, Hinka Čermáka mám hrozně rád, myslím si, že se máme rádi vzájemně, přestože si vykáme, tak jako o sobě víme, byla tam x fotek zpátky, byl jeho portrét pro Reportér magazín. Ano. Ono to tomu pomůže samozřejmě, tím, že oni zase jako vědí, s kým fotí a nějak, jako, myslím, trošku důvěřujou. Tady to bylo tak, že je to focený v ateliéru, v postprodukci je dodělávaný to pozadí a dělalo se x variant, protože já většinou dostanu od té produkce filmový nějaký hrubý offlineový sestřih, abych jako věděl, o čem to je, co tam ty charaktery, jako, co to je za lidi, který vlastně mám jako portrétovat. A na tom place se jako ladí ta chemie. A ono jako filmový plakát, to je jako velká věda, do který nezasahuju až tak úplně já. To je prostě marketingová disciplína. Některé plakáty prodávají, některé neprodávají. Je těžký vymyslet, jako, co prodá, co neprodá. Tak. Tady se stalo, myslím, to, že jsme nakonec prohazovali jednu hlavu jednoho z nich kvůli výrazu, jako, protože zase tam jsou daný ty role a je těžký u série 4 chlapů trefit přesně všechny ty výrazy tak, aby odpovídaly té roli, takže si myslím, že konkrétně tady se jedna hlava nakonec prohodila, ale jako nebylo to žádný drama a zábavný focení. Tady ty průhledy taky zajímavý, no? Jo, já to mám rád, já mám nějak, jako já rád pracuji s těma jako více plánama, tohle bylo trošku narychlo, a je to Volvo. Jasně. Jezdí Volvem, takže jsem si ho vyfotil skrz okýnko Volva. Tam u těch portrétů je vidět taková ta, bych to řekl, já strašně rád fotím krajinu, takže tam nemáme moc rádi ostrý světlo, když to tady u těch portrétů je vždycky vidět to z jednoho směru takový to ostrý, ale zároveň je vidět, že je rozstýlený, protože jinak by tam měl nějaký highlight, jasně, prostě, jasně. Nebo něco takového. Je to jako cesta, kterou máte rád, že se tam velmi potlačí ty stíny, skoro až vlastně spadnou do černý úplně? Jak u čeho, ono tím světlem jakoby hrozně moc jako můžete jako modelo. Říkat. Modelo, jako, já se snažím jako pozorovat, tady je to úplně jiný příklad zase, že jo? No, ano. Jako chlapovi ty kontury slušejí víc, než táně kuchařový, tohle bylo pro Autocardion Jaguar. S kterýma taky spolupracuju, tak to je vlastně, tady jsou dvě fotky vedle sebe, které obě dvě s autem a obě dvě působí úplně jinak. Já to ještě vrátím pro diváky, tu předchozí. Tohle je prostě jako tvrdý světlo, ono je taky dobrý si všímat vlastně toho, jak světlo venku jako funguje. Jo, jako já hodně pozoruju, když jedu někde a vidím nějaký světelný situace, tak si vlastně, to znáte, jedete prostě autem a najednou vám přijde, že něco je hezký, jako, a něco najednou jako funguje a důležitý pro mě je si říct jako vlastně, co je to, co tam funguje, proč je to zajímavý, nebo když jdete tramvají, sedí tam někdo na lavičce, vás to zaujme, tak jako co vás tam zaujme, to světlo, nebo je to barvená kompozice a tak dále. A to potom zkoušet jako aplikovat jakoby při tom focení. Tohle dokonce snad není vůbec svícený, to je jenom odraznou deskou na stříbro, jakoby odražený.
já jsem tam chtěl mít vlastně ty tři tváře, vlastně ty tři odlesky. Našel jsem takovou hezkou lokaci, někde nějaký Dolní Břežan, jako sportovní hala vlastně, takže tam jsme nafotili Táňu takhle. Když se takhle řeší lokace, samozřejmě většina diváků to třeba neřeší, ale dejme tomu, to už je větší focení, je to reklamní focení, je tam známá osobnost a jedná se o komerční věc, musíte vlastně vůbec řešit to, jaký je tam pozadí, nebo tam prostě přijedete, nafotíte, jedete? Tady jsme to domluvili. Tady, no, jednak... Když je to jako ofiko focení, tak se a není to žádný, tak jako trošku jako na punk, tak já se chci vyhnout potom nějakému na místě řešení a domluvání se jako a ukecávání toho, aby nás tam nechali už jenom třeba kvůli času Táně prostě. Mm-hmm. Kdyby to byla moje kamarádka, já si tam chtěl vyfotit, tak to třeba risknu. A já jsem o té hale věděl, jel jsem se tam podívat na oblídky, sehnal jsem si číslo, to je nějaká tělocvična školní školy. Takže já jsem měl kontakt na toho pána, který se o to stará, vysvětlil jsem mu, o co jde. A on je tam sloup, který vyjíždí a zajíždí, takže vy se k té hale nedostanete bez něj. Takže já jsem mu vysvětlil, o co mi jde, jasný, není problém, on mě tam pustil, já jsem se tam vyfotil nejdřív jenom jako svoje auto, abych viděl, že to funguje. Dohodli jsme se na termínu, kdy tam přijedeme a jediná jeho podmínka byla, že se vyfotí s Táňou potom, tak jsem vyfotil s Táňou a nechal nás tam fotit. Hezký. Tohle je Radka, to bylo pro nějakou kampaň tehdy pro Carte Noire. Mám hrozně rád ten portrét, ale jako hodně starý, ale takový, tím jak to byla tu kávu, tak jsem šel do takových těch jako teplejších. A právě až krémových barev, nebo jak to říct přesně tak. Přesně. Když to tady, to mi zase přijde jiný, to je reportážní skoro až. Jo, to mám hrozně rád, to je kalendář, teďko jako aktuální kalendář pro firmu Jakub, nafocený s Ankou Wagnerovou herečkou, 13 fotek, na který jsem hrozně pyšný. To vlastně jako podařilo se mi prosadit černobílej koncept, který se myslím k tomu hodil. A který teď rozvádím při tom dalším focením pro ten Sport Invest, jako, ale mělo to být takový jako Lindbergovsko trošku jako feeling. A Hanka je skvělá, prostě je to úžasná herečka, krásná ženská. Myslím si, že jsme se jako naladili na stejnou vlnu, ona pochopila, co po ní chci. Tady jsem si domluvil s kamarádem, který má sbírku veteránů, krásný auto, takže jsme měli prostě starýho Mustanga z nějakého 67. Takovýho to, takovou tu Eleanor, jako. Jo. Takže jsme si našli hezký lokace, hezký auta a ona prostě byla skvělá, jako vydržela tam ten den fungovat, jako od všech různých výrazů, prostě hrozně rád na to vzpomínám, no. Tohle je 3 minuty po tom, co se byla schopná takhle hezky rozesmát, tak máme jakýhle jako portrét. Kdo vymyslel jako to líčení? Ivana Tokarská, což je naprostá jako hvězda v tomhle a to teda musím zase jako velký poděkování Ivaně, ona je skvělá a myslím si, že zase tady u tohohle typu focení je ten make-up, je to opravdu jako umění, jako přijít na to, co tý holce sluší, co bude fungovat, co nebude fungovat. Takže make-up artist není nějak nadnešený. Toto kolem. Artist v tom rozhodně není jako nadsázka, to je jako opravdu stejně jako prostě fotograf jako musí nejenom umět cvakat, ale i přemýšlet, tak make-up artistky prostě nemusí umět jenom jako patlat jako černý kolem očí, ale musí vymyslet, jak to udělat tak, aby to jako fungovalo a myslím si, že tady to funguje. No. A tady budou letky. Tady ještě nebyly letky. Tohle je starší fotka, ale kdybych to fotil teď, tak by to byly letky samozřejmě. Tohle ještě focený přes fleše a barevný filtry, prostě klasicky. Ale je to přesně příklad fotky, kterou bych už teď fotil jako s letkama. No. Zase cover filmu. Cover filmu. Tady mi dali hodně volné ruce taky jako dramatický svícení, byla série tří jako hlavních postav a tady se to myslím hodně povedlo, jako že to fakt tak jako odpovídalo tomu feelingu toho filmu, s panem Kaiserem se fotilo jako skvěle a mám to rád, no mám to taky jako, je to taky jako... Máte pak slovo i v té grafice, která tam probíhá, nebo víte oni, takže to jako, ne oni to tam respektive, když se to focení dohaduje,
tak se o tom jako bavíme. Já vím, kterým směrem oni jdou, proto mu se snažím přizpůsobit jakoby to focení, ale nekecám jim potom do toho, jak to bude. A tady u toho jsem byl zrovna jako hrozně příjemně překvapený, jak hezky to vyšlo, jako že to funguje hezky. My jsme tam použitý potom v těch dalších jako fragmentech jsou ještě jiný fotky jako z toho. Si říkám. No, a to jste taky dělal vy, ne? Pár z nich jo, a něco jsou nějaký film stills jakoby z toho filmu přímo. Rosťanovák pro ten projekt Cesty, což bylo taky jako nešťastný vlastně v tom, že se to fotilo asi 3 roky zpátky před pandemií a byl to ten hlavní vizuál na ty cesty. Mm-hmm. Pak boom, a tohle se ještě fotilo vlastně do O2 Univerzum, že jo. Pak se celý svět prostě zastavil a byla rok pauza. A pak se to teda odehrálo v azylu minulý léto, kdy já jsem začal fotit ty portréty těch zúčastníků. My jsme se vlastně dohodli, že nafotíme derniéru těch cest, ano, v tom azylu. A napadlo nás nafotit nejenom jakoby ty herce, ale vlastně celý ten tým, ten štáb. Protože prostě to divadlo je obrovský organismus, funkční. Není to jenom Rosťan, nejsou to jenom ty akrobati, jsou to produkční, osvětlovači, bedňáci, prostě x lidí okolo. Jasně. A zase já mám rád, když něco trvá, jako reportér, mám rád, když to má nějaký přes. Já vlastně jako moc nemám rád fotky sami o sobě. Když mi bude jako jedna fotka, tak jako mám radost, jo, ale už bych jako přemýšlel vlastně, jako jak ním udělat druhou, třetí a čtvrtou. Takže soubory prostě. Soubory, protože mi přijde, že ta jedna fotka se často může povíst. Instagram plno lidí je plný bezvadných jednotlivých fotek, ale když se podaří to jako potvrzovat potom v těch sériích, tak to pro mě má jako větší hodnotu. Takže tohle byl výkop, to byl prostě vizuál hlavní jakoby k cestám a pak na základě toho vznikla ta výstava cesty, ke který se ještě dostaneme. Jo, další, jakoby, to ono vlastně, ještě jsme tady nezabrousili moc na tu vlastní fotografickou techniku. Asi u vás není tajemstvím, že vlastně tvoříte na Canon. Jasně, jasně. A vlastně mohlo by se trošku nabízet, že vlastně tady k té komerční tvorbě se dost času se k tomu dobře pasuje středoformátový foťák, nebo nějaký foťák s velkým rozlišením. Já jsem o tom jako přemýšlel, motají se okolo mě jako firmy, který mi to tak trošku jako nabízejí, nebo by je ta spolupráce zajímala. Já jsem jednak jako hodně loajální k tomu Canonu, dělám s nima strašně dlouhou dobu, mám prostě s nima dobrý vztahy, mám je hrozně rád, oni se ke mně chovají hezky a tak dále, takže já prostě mám rád Canon, jsem zvyklý na něj a nejsem hračička, představa, že měním jako komplet systém, je pro mě jako bolestivá. Druhá věc je, že ty středoformáty jsou ještě z mýho, na ten můj typ focení, neumím si úplně představit, že bych reportér fotil na středoformát, mít jako na různý typy foťáků. Já furt čekám a doufám, že Canon přijde s nějakým bezrcadlem s velkým rozlišením. To je prostě můj sen, jako už se o tom mluví dlouhou dobu, až vyjde R-ko, který bude mít prostě, já nevím, 80-90 megapixelů, tak prostě se rozbrečím štěstím a budu zase dalších 6 let šťastný. Já posledních 6-7 let fotím DSR, zrcadlovka, taková ta nejvíc megapixelová. 50 megapixelů. 50 megapixelů. Doteďka jsem nenarazil jako na nějaký zásadní limit, že by někdo si stěžoval, jako, že to je málo. Jasně, chtěl bych to posunout, chtěl bych, aby to mělo víc. A teď mám půjčený od nich R5, 45 mega, ale zjistil jsem, že pro mě je vlastně hrozně komplikovaný mít současně zrcadlo a bez zrcadlo. Že to prostě neumím, jako já mám dvě zrcadlovky, strašně. Mám 5Dčko klasický, já mám 5DS. Dívat se tím jako střídavě mi nevadí, ale vadí mi používat jako zrcadlo a bez zrcadlo. To je, jako jo, to plně chápu, protože tam se potom můžu adaptovat ty objektivy. Ale jsem jako naprosto připravený, že až přijde ta
ta bomba od kanonu, tak celý ten systém zrcadlo, jak jakoby vypustím a přejdu na zrcadlo. Jako nevadí mi to, nebude se mi potom zrcadla stejskat, jakoby nejsem ten tradicionalista, který by tvrdil, že prostě potřebuje zrcadlo, nepotřebuje ho. A optický hledáček, já nevím, co všechno. Já mám Leica Q-čko, což je prostě boží foťák, jako jsem na to naprosto zvyklý, ale je to tak, že jdu na dovolenou, vezmu si jenom sebou malý Q-čko, fotím Q-čkem a v ten moment si prostě zvyknu na digitální displej a fotím přes něj. Respektive digitální hledáček, já nefotím jako přes displej. Tohle jsou další fotky zase z jiného ročníku Sportinvestu, kde jsme hodně pracovali s barvama, 3Dčkový pozadí, takový zase jako trošku jako jiný, tohle Martin Fuxa, kanoista, krásný chlap. A barevné svícení, ještě taky ne letkama, protože to ještě tehdy to jsem letky neznal. Ten samý rok, Petr Mrázek, brankář, tohle je dobrý. Fotbalista tak nějaký, taky barevné svícení, hodně v 3Dčku pracovaný s tím prostorem. To je pecká. To samý. To je ten samý golman asi, ne? Ne, tohle, já jsem strašně špatný, tohle je David Rittich, podle mě. Jo. Ale doufám, že jsem se neseknul. A ta hokejka nehořela, to je v postprodukci. Tohle je nějaká hodně stará fotka Petra Čecha, ale taky jako hezky svícený. Tak jako to je tak jako fakt, mě se to líbilo, že jsem to viděl v těch ukázkách, tak mám takovýhle styl fotek rád. No. Který jako až moc nejdou do nějakého seriálního toho, ale... Ono je vlastně pro mě hrozně zajímavý jako pozorovat, jak to světlo funguje. Světlo je hrozně jako rozmanitý v běžném životě. Že? Buď máte prostě pod mrakem a věci vypadají jinak, nebo máte ostrý světlo, vypadá jinak a tak dále. A vlastně já se moc nesnažím, když pominu teď to, co jsme viděli předtím, ty hodně přebarvené, přepíčené věci, tak vlastně mým cílem není jako fotograficky světelně exhibovat, ale spíš jako, jako replikovat reálnou situaci tak, aby to vlastně moc jako nepůsobilo nějak jako extra přesvíceně, když to jako řeknu. Tohle je starší fotka Evy Samkový, jako legrácka. Tohle je zase z Hanka Wagnerová, z toho kalendáře pro firmu Jakub. Tuhle mám rád, to je Aneta Langerová ve voděradských bučinách uprostřed lesa, někde prostě. Tam byl nějaký jako padlej buk a tam jste to zasadili, to je jako zajímavý, že? No a zase jedním světlem jenom jako vypíchlý s tím deštníkem vlastně, že jsme to tak jako nechali takový jako tajemný. Snažím se vždycky nějak tak jako trošku se naladit na náladu toho člověka vlastně a nějak to jako s tomu jít naproti. Ivan Zachariáš, režisér, občas mě baví si hrát s tím zase filmář pracující se světlem a tak dále, takže tady jsem si vlastně záměrně dovolil přiznat to kontra v záběru, protože to je prostě člověk, který se pohybuje na place, pohybuje se mezi světlem a tak dále, takže tady mi vlastně přišlo, že to můžeme použít. A tady už jsme zpátky, což právě já jsem chtěl přeskočit právě na tu další sérii, kde to bylo tady, ano, na tohle z toho, což vlastně jsou cesty, ale nejenom, že vy jste říkal, že to vlastně jako se rozjelo úplně. Já nějak vlastně jako si hledám jako nějaký svůj takový vlastní styl, asi zní blbě. Snažím se fotkama něco říkat a snažím se od té práce na zakázku jako odpočinout u něčeho pro sebe. Zajímají mě lidi, vlastně proto fotím, protože prostě mě zajímají lidi, zajímají mě různý lidi, zajímají mě hezký ženský i obyčejný lidi. A vlastně přes to všechno, co jsem si jako vyzkoušel, přes ty všechny možný barevné svícení a kouře a efekty a 3Dčka a tak dále, jsem přišel na to, že pro mě začíná být podstatný vlastně, koho fotím, proč fotím. A záměrně se snažím jako minimalizovat tu techniku okolo, že vlastně, že tohle je svícený třema světlama, jeden deštník na ní, dvě světla na pozadí, bílej stůl, bílý pozadí
a zajímá mě ta holka, zajímá mě, jak se tváří, zajímá mě, samozřejmě je výrazná tím tetováním a tak dále. A s tímhle si teď hraju a zkouším, jestli z toho vznikne nějaký soubor nebo nevznikne. Tohle je Nikol, hrozně milá holka. Já jsem potom vlastně to zkusil jako ozvášnit tím, že jsem u některých fotek vlastně to pozadí natvrdo vylil barvou. Třeba tady je to vidět, jo, že vlastně portrét zůstává černobílej, ale to pozadí je barevný. A není to, netvářím se, že to je za ní fialový papírový pozadí, no. Prostě je to jako grafický prvek přiznaný postprodukčně. Zajímavý je, že prostě když si s tím potom v té postprodukci hraju, tak jako některé barvy fungují, některé nefungují. Já doteďka moc nevím ten klíč vlastně, proč něco funguje a něco nefunguje, ale ta hra s tím mě baví. A u některých fotek to jako sedí, u té Nikoli jsem to zatím nechal čistý bílý, tady jsem prostě přidal barvu. Když tam pojedeme dál, tak tam potom uvidíme jako tady tenhle princip použitý jako komerční svůzovce, tohle je Pasta Owner, kamarád, výtvarník, který s mým dalším velmi dobrým kamarádem Martinem Žufánkem udělal nějakou limitovanou edici džinu a chtěli to nafotit, tak jsme se dohodli, že uděláme takovouhle fotku jako a vlastně zase ta barva, tentokrát jsem jako nějak měl pocit, že ten džin je takový jako taková ta modravá, přestože ta flaška je teda jako žlutá. Mm-hmm. Tak jsem se s tím pohrál, vzniklo tohle. Mm-hmm. Tohle mám rád, to je portrét, který vzniklo pro Reporter magazín. Takže jste to vlastně už i zapojil do nějakého svého dlouhodobějšího projektu a jo. Zase? A občas vlastně ten svůj styl zní blbě. Je na světě je 3 miliardy fotografů nebo kolik a já jsem přesvědčený o tom, že tisíce z nich fotí takhle, akorát já to nevím. Mm-hmm. Já netvrdím, že jsem vymyslel černobílou fotku s barevným pozadím. Určitě mi tam do komentářů 50 lidí napíše, že takhle fotí někdo jiný, já to akorát nevím. Pro mě není podstatný objevit nový styl, jo, jako fotka je 150-180 let starý obor, těch výrazových prostředků, ty jsou omezený. Mm-hmm. Prostě a jako já už jsem vyrost z toho, že bych se snažil vymyslet jako nový nápad, jak něco fotit jako technicky. Mně jde o to, pro mě je daleko důležitější, koho a proč fotím a vytvořit nějaký třeba soubor, který bude dávat smysl tím, kdo jsou ty lidi, kteří jsou nafocený. Mm-hmm. A jestli jsou nafocený černobíle na bílém pozadí, černobíle na barevném pozadí, barevně, je mě vlastně ve finále, pro mě není až tak podstatný, jako ten obsah té fotky vlastně a ten smysl toho celku. Tohle je Bára Fuláková s Pavlem Liškou, kdy dávali rozhovor pro Reporter magazín, první oficiální rozhovor o tom, proč se tehdy rozešli. Vlastně hrozně citlivý téma, který já sám teď jako vlastně ve svém osobním životě řeším, takže o to citlivější to bylo. Oni dokonce jako vysloveně trvali na tom, abych to fotil já, protože se známe a věděli, že vlastně tím procházím taky. A tohle je fotka lidí, kteří už nějakou dobu nefungují jako partneři, dohodli se na nějakým společným jako soužití, rozcházejí se jako v dobrým, přátelsky a tak dále. A já jsem se pokusil to na té fotce nějak jako ukázat a vlastně mám rád. No. Vy jste měl vlastně možnost si ověřit to, jestli teďko to, jestli tenhle ten styl funguje právě vernisáží 9. dubna letošního roku, toho souboru cesty. Jak jste jako vnímal vernisáž, kde je vlastně většinou hodně lidí, ale byl jste tam i potom asi na té výstavě navazující na to, nebo stále probíhá to asi, ne? Už to sundali. Helena, já jsem z toho byl nadšený, protože my jsme šli cestou, to byl ten projekt, kdy se potom vlastně, tohle je jedna z těch fotek, tohle je jeden z akrobatů, který se zúčastnil toho představení cesty, ale ono těch lidí, kteří se okolo toho motali, bylo ve finále snad 52. Takže vzniklo jako 52 portrétů. Koncept stejný, černobílej portrét, bílý pozadí a já jsem asi 15 z nich jako vylil barvou a některý jsme nechali jenom černobílý na bílém pozadí. A,
Vyselo to na Jatkách 78 v tom divadle, vlastně ve foaje, tam je taková obrovská stěna a napadlo nás udělat to tak, že se to vlastně tisklo na billboardový tisk, vlastně billboardový papíry, který vyšly překvapivě, i ten tisk vyšel velmi kvalitně a ty barvy jednolitý vyšly taky velmi kvalitně, takže tam byly jako vysoký pruhy, kdy najednou byly, myslím, 3 nebo 4 portréty nad sebou v těch barvách a mělo to, já nevím, 5 metrů na vejšku a ten druhý měl 8 metrů na vejšku a plus to bylo potom doplněný nějakýma pásama těch černobílých portrétů. Vypadalo to skvěle. Já jsem z toho byl hrozně nadšený. A jednak se tam vlastně dostali jako všichni, druhá to působilo tak jako velkolepě a zase to byl jako dlouhodobý, smysluplný, jasně definovaný projekt, takže z toho jsem měl velkou radost. No. A ty lidi, jako jak to cítíte, když prostě jste aktivní na sociálních sítích, ale pak to jako vidějí osobně, vidějí to vytištěné, to pro mě osobně je vždycky jako velký. Ono je to vlastně smutný říct velká čest pro fotku, že nikdo vytisk, že jo, to by mělo být vždycky, ale když jste je tam viděl, prostě jak to vnímají a tak myslíte si, že je to ta správná cesta? To je zajímavá otázka. Já jsem v tom asi trošku jiný. Já vlastně nevystavuju moc rád, protože já, jak funguji na těch sociálních sítích, mě tam jako strašně vyhovuje ta zpětná vazba, která na té výstavě úplně není. Mm-hmm. Je vernisáž, tam přijdou vaši kamarádi, poplácám vás po ramenu a tak dále. Jasně. Jasně, užijete si to, jako je to hezký, ale pak to tam měsíc jako visí. Já sám ten měsíc stydím chodit, protože prostě nechci stát u svých fotek a jako koukat, jak na to lidi koukají. Takže já z toho jako nic moc dalšího nemám. A oproti těm sociálním sítím, kde to vy vlastně prezentujete, jasně v menší nějaký ořezaný formě, ale jako v online prostředí, kde je možná naprosto okamžitá zpětná vazba, kde se lidi nebojí být kritický, kde vám často prostě to omlátějí o hubu, vytknou vám věci, které by vás ani nenapadly, tak jako já jsem vlastně příznivce té prezentace na sociálních sítích větší než příznivce klasických výstav, když to hodně zjednoduším. Pro mě ty výstavy jsou jako, tamto předtím byl Izomandias, taková jako aktuální legenda současného rapu. Tohle Radek, to je bagrista, který nám teď 4 týdny bagroval před barákem prostě plynovod jako, a my jsme se nějak začali kamarádit a mě nějak pak napadlo, že pozvu k sobě do ateliéru a vyfotím si ho. Proběh i balkon. Za balkonem to začalo vlastně, tam jsme se nějak jako zkamarádili a všiml jsem si, že to je tak jako charismatický a milý chlapík, že já jsem tam měl rozfocený reportér, nechal jsem tam postavený ten ateliér a pozval jsem si ho potom prostě na portrét a za pár minut vzniknul tenhle portrét. No. Takže já vlastně jako radši se prezentuju na těch sociálních sítích vlastně víc než na těch výstavách, no, musím říct. Možná máme tam ještě pár věcí konkrétně z toho balkonu, ten já vnímám jako váš takový nejdéle běžící kontinuální projekt. Asi jo. A je, jako tady můžete vidět, že prostě ten, nebo kdo Tomáše sledujete další dobu, tak víte, že není o známých osobnostech, je zkrátka o lidech, který jsou spojený s váma, nemusí být nutně slavný, je prostě... Jasně, no tam to byl tentokrát chvíli, ono to celý vzniklo tak, že vlastně zase, já mám rád ty dlouhodobý projekty, mám rád, když ty věci se nějakým časem jako potvrzujou a mám výhodu ve svém životě, že potkávám prostě plno zajímavých lidí, ale od Antonína Kratochvíla přes bagristu Radka rád si je fotím, je to průnik asi vlivu mý mámy, která dělá ty časozběrné dokumenty, mýho táty, který je vlastně sběratel. Tohle je takový podle mě průnik jako toho sbírání lidí a současně držení se v tom čase. Tohle je Olda Kaiser, Hinek Čermák. A
klidně klikejte, ono je toho tam víc. Jako ať já to nechám běžet. Janek Rubeš, úžasný kluk, že jo, kluci z Prahy, Pavel Novotný, taková jako radikální postava, ale zajímavý chlapík. Tohle je režisér nějaký cizí, který jsem nechtěl se nechat vyfotit, tak jsme to vymysleli takhle. To je výborný. Pan profesor jasně, Pirk. Rytmus, který kvůli tomu přijel z druhého konce Prahy, jenom jako aby, to jsou moje rodiče. Aha. Tohle je Štěpán Pišta Mlast, to bylo v době nějaký tý, co to bylo za situaci, no prostě nějak se hlídali, to bylo po nějakých útocích nebo něco. Nějak... To je pravda, jednu dobu byli v metru s policistama ano, vojáci. A normálně parkem chodili patroly. A my ano. se známe dlouho, on je profesionální voják a nějak mi volal, si vykáme, dobrý den Tomáši, nejste doma, já mám zrovna tady patrolu na letný kus od vás. Tak a máme volno, tak já se nechcete se, abych se stavil, tak přišel prostě, jak jsem se vyfotil. Lucie Bílá, Leoš Mareš. Tohle bylo zajímavý, to byl hezký projekt. Já jsem nějak přemýšlel o tom vlastně, co je jako kamarádství, kolik kolem sebe má člověk jako nejbližších lidí a nejbližších kamarádů. A někde jsem četl nějakou teorii, že člověk má 5 nejbližších kamarádů a já jsem vlastně si říkal, tak kdo jsou moji nejbližší kamarádi a přišel jsem na to, že jsou to jako tyhle kluci. Jediný, tady to je Matěj Třešňák? Jo, to je Matěj Třešňák, tohle je pasta onéra, ale většinou jsou taky jako někdo jsou kluci ze základky, někdo jsou spolužáci z FAMU, něco jsem tak jako nabral postupně časem, Michal Nováček, soused a největší voser byl, se samozřejmě dostal v jeden moment jako na jedno místo a povedlo se to a mám tu fotku hrozně rád. Komeníci, co nám kontrolujou komíny pravidelně, Marek Keben, Emma Smetana. Ty lidi vyloženě teda nemusí, není to tak, že by jako jeli jenom na balkónovku, oni se staví na kafe, oni prostě tam kopou plyn na ulici. No, já poštěčka jsem na ní tam taky byla, tuším. Prosím? Poštěčka nějak? Jo, poštěčka tam taky byla. Já se to snažím jako netlačit, jako já jsem chtěl třeba popeláře. Popeláře tam potkávám prostě dnes a denně. Ale jako ona prostě na tom musí být atmoška. Před měsícem jsme se potkali ve dveřích, on se smál, já měl dobrou náladu, on táhnul prázdný popelnice a říkám, hele ty vole, já mám takový blbej nápad, já mám nahoře v prvním patře balkon, já se tam fotím všechny svoje lidi, nemůžu si vás tam vzít a vyfotit. A on, jo, jak dlouho to bude trvat? Já říkám, já nevím, 3 minuty. No tak jo, tak a já říkám, a nevzal byste tu prázdnou popelnici, no ať je to, já vám s ní pomůžu, ne, to se zasedete, to neberte, tak prostě vytáhnu, a jako v jeden moment to šlo, ale trvalo mi vlastně 5 let, než jsem sebral, ne odvahu, ale než si to prostě sedlo, takže to jako zafungovalo. Martina Sáblíková. Jasný. Radka, moje žena. Tereza Maxová. To nevypadá spokojeně, nebo jak to říct? Jo, ona tu fotku nemá ráda, ale já jsem jako nechtěl, aby se na ní úplně smála, protože mi přijde, že to je taková jako důstojná žena. Jako, pak máme ještě jednu, kde jako rozesmátá. Myslím si, že tuhle úplně neměla ráda. Aha, probíhala nějaká rekonstrukce. Jo, to probíhala rekonstrukce, tak se Láďa Zibura, to nám ten balkon opravovali, tady už sundovali lešení. To je pan cestovatel. Ten je tady nahoře taky, myslím, že. Tohle je dáma, co dělá burlesku. Doufám, že to projde. Aha. Tohle je TMBK, si udělal legraci a na nějakou svoji vernisáž si použil jednu z těch mých fotek, odretušoval ty lidi, měl tam ten prázdný balkon a ty lidi na té jeho výstavě se fotili vlastně před tou tapetou a vypadalo to, že jsou na mém balkóně. A mě to jako chvíli, mě to jako trošku sralo, jsem si říkal, ty vole, jako... se ze mě dělá prdel, jako, ale protože jsme kamarádi, tak jsme pak nějak se do jeho napadlo, že to jako vydražíme, ten plagát, a fakt se vydražil asi za 20 tisíc a šlo to na nějaký dobrý ty Vica Krekeš. Hezký. Tohle, ta si říká Kundosaki, to je holka, která se motá okolo bojových sportů, tohle Adam Ondra, kamarádka. To mi hezky ta hra těch hlasů. Bára.
Vemload. No, nabízí se tady otázka, vytiskl jste to někdy a vystavil, i když vlastně jste říkal, že je to vlastně... Narosky dcery. Aha. A pan Popelář. Jo, je tam. Slavný pan Popelář. To měl hrozný úspěch. Karel Roden, to je fotka, kterou jsem slíbil, že nikdy nikomu neukážu, a doufám. Jde. A tohle vtipný, to je Petr, jak jsme jako, už jako kamarádi a on už na tom balkoně byl xkrát, tak přišel na nějaký focení, říká, ale já mám bezvadný nápad, uděláme balkonovku, hele. A já se tady jako nahnu, ty mě nafotíš nahnutýho, a já pak jako spadnu dolů. A já říkám, ty vole, jako, pojďme to udělat, že? A tam vedle taková zahrádka, restaurace, která byla narvaná lidma, večeřili tam prostě, že jo, tak já jsem vyfotil toho Petra, a pak se běhnul dolů a plácnul tam takhle sebou mezi ty hovna na ten balkón a ty lidi koukali, ty, to je Petr Čech, ne, tam leží Petr Čech. Proč se tady válí? Proč se tady válí Petr Čech na zemi, jako. Ale taky to mělo docela úspěch. Zajímavý nápad, ne? A Loli, moje bývalá přítelkyně. No takže co, takže budete to tisknout a vystavovat? Pošťačka, bylo to vystavené asi 4 roky zpátky v Karlových Varech. Teďko se to vlastně pořád aktualizuje. To je ten... Jak tam ukazuje hezky na ten plynovod, jak a to tam vrátím. Jak ukazuje na ten plynovod, tak to je Radek, magrista Radek, co má handicap 17, což je prý docela dobrý. Aha. A zase jiná Martina Sáblíková. No to teda hodně velký rozdíl oproti tam té fotce. Ona může být krásná ženská, Antonín. Tak to jsme vlastně projeli celý ten, vlastně na konci jsme projeli celý ten úplně nejstarší ucelený soubor vlastně vaší tvorby. No, to je tvorby. Nějakých 12 let, to dělám teďka, mám pocit. 12 let a těch fotek, já to nejsem schopný si to dopočítat, ale mám pocit, že jich bude tak jako 4000 třeba. Jasně. No, ne 4000 lidí, ale tam ty kamarádi se opakují a Petr Čech je tam xkrát, jo, a moji kamarádi jsou tam xkrát a dcera je tam xkrát se synem. Ale těch jako různých fotek bude mezi třema 4000. No. Hmm. Jako časem bych z toho asi chtěl udělat knížku, ale vlastně si nejsem jistý, jako jestli to ty lidi bude bavit, jestli to neunaví furt listovat jako dokola tím jedním záběrem. Možná až za 100 let budu mrtvej, tak to bude nějaký svědectví jako doby, jak vypadali lidi prostě jako v roce 2000, okolo roku 2020 prostě a tak August Sander, že udělal taky podobné fotky těch jako řemesel a tak dále, tak tam by se to určitě dalo doplnit právě nějakou, jako tak, protože je to taková jako tady ta fotka. Já k tomu prostě, mám taky jako mikropříběhy, ale ono se to hodně podobá třeba Humans of Prague, že? Tak to je podobný koncept, takže se snažím jako vymyslet nějaký jako něco. Já jsem vlastně začal fotit před Humans of Prague, ale jak jsme Prince, Tomáš Prince, myslím, to vydal o trošku dřív a to je zase klon jakoby Humans of New York a tak dále. Zase tohle není, já nejsem první člověk, který fotí lidi na balkoně, vím to, nejsem první člověk, který fotí lidi na stejném místě, taky to vím, ale já tvrdím, že v té fotce prostě všechno bylo a jde jenom o to, jak to člověk jako jak to uchopí, jak to vidí, co svýho jakoby do toho vnese jinýho jako a úplně primárně teda v mém případě mě jde o to, aby mě to bavilo a abych si to jako užíval. No. Podíváme se, jak jste říkal asi v půlce na svého rozhovoru, že vás tam lidi budou, nebo to ani nebylo, že vás tam lidi budou ničit v komentářích. Jsem na to zvědavej, protože jestli tam máme nějaké komentáře a nemáme, jak je to s tím focením pro radost, nebo řekněme nějaké svoje tvůrčí nebo emoční uspokojení. Probudíš se a řekneš si, že teď jdeš prostě fotit pro radost, nebo si to musíš i tak trochu plánovat? Já si fotím pro radost, nebo takhle, mě vlastně, já si moc nepamatuju, jako, že bych jako někdy nefotil pro radost, jako pro mě všechny ty fotky, mě to fakt strašně baví, jinak bych to nedělal, ale jsou věci, které si fotím jako vysloveně pro, já nevím, mám sérii z auta, že prostě tím, že má člověk furt jako mobil někde pohozený v autě, a když někde stojím na světlech a okolo prochází kamarád, tak se z legrace cvaknu jako přes to okýnko auta, jako mám takovou sérii na Instagramu, kde mám asi 200 fotek prostě lidí, co potkám na ulici z auta, tak to jsou fotky
pro radost. Fotím si svoje děti pro radost. To jsou všechno jako fotky pro radost, ale teď jsem byl po dlouhé době na té Rujáně, na technických oblídkách. Byl jsem tam s kolegyní, která je krásná ženská a vlastně jako modelka. Tak a po dlouhé době jsem si vlastně tam fotil jako jen tak jako mm-hmm. hezkou holku pro radost. Mm-hmm. No. Tak to bylo, to bylo jako focení pro radost. Mm-hmm. No tak vám popřejeme, ať víc fotíte pro radost. To už ani nejde. Já už nefotím jinak než pro radost. Díky, že jste dorazil, bylo to super. Třeba se budeme těšit na podzimním Fotoškoda Festu. Budeme tady mít i nějaký kulatiny jako Fotoškoda, takže třeba se potkáme. Díky za hezký povídání. Super, já moc děkuji za pozvání. Díky, těšil mě. Vážení diváci, na vás se budu těšit u dalšího streamu od 6 hodin. Hezký den. Naschle.